Stojíme před kaplí svatého Jana Sarkandra. Tomuto svědci nebyla zasvěcena náhodou. Stávala zde bučírna. Dole v podzemí se ještě zachoval skřipec a na tom skřipci jako vůbec poslední vězeň této mučírny byl ve třech dnech 13., 17. a 18. února 1620 vězněn kněz Jan Sarkandr, který posléze 17. března téhož roku na následky věznění zemřel, byl tedy umučen. Tento vzdělaný kněz ze Skočova, který studoval v Olomouci, v Praze i ve Štýrském Hradci, byl tedy smutnou obětí první poloviny 17. století. Mučírna byla posléze zrušena, v roce 1672 byla přebudována na kapli a ta byla v roce 1703 zasvěcena svatým mučedníkům. V roce 1860, v souvislosti s tím, že v Římě byl Jan Sarkandr blahořečen, byla zasvěcena právě tehdy blahoslavenému Janu Sarkandrovi a v roce 1909 byla novobarokně upravena. Jméno kaple svatého Jana Sarkandra pak nese od roku 1995, kdy byl tento vzácný muž Janem Pavlem II. Po právu svatořečen.